Milí mladí příteli, podnik, ve kterém se rozhodl pracovat, patří k nejmodernějším v Evropě. Ovšem, naší povinností je upozornit tě na některá úskalí tvé budoucí práce. Podíváme se na jednotlivá pracoviště. Tak, péro. Péro, péro, co to komu říká? Takový objednávky a odmítám podepisovat. Arigato, arigato. Teda, to je třída, pane vedoucí. Jak se jmenuje? Ten se Chojkovic. Jak se jmenuješ? František Koudelka. No, tak se na tebe podíváme. Ty jenom přijdeš a řekneš, já jsem synovec paní Sikorové, cestovní kancelář. Co chcete? Poslouchám. Já jsem synovec. A chcete to reklamovat? Kdo vám to dělal? Já jsem synovec cestovní kancelář. Já jsem synovec Teníčky cestovní kancelář. Pane Prouza, jak se máme? Ale stoj to za prd, kamaráde, sami chopr. Tak to máte kritický den. Potřebujete silné nervy, potřebujete citovou odolnost. To znamená? Jezdička znamená úspěch. Jak se jmenuješ? Koudelka. No, když ty se k tomu umíš, tak postavím. Tak co? Koupneš si? Když myslíte teda, no počkej, jako myslíte teda, tak si jako myslíte, že v zájmu celku snad, tak já bych to teda do počtu, kdyby to radši vzal někdo jiný. No, zřejmě slušně hodí, no. Nebudem se pouštět do žádnej větší zkrací. STS Chojkovice Pro. No výborně, to je slovo chlapa, čili jako srdí nastupuje Hemelka. Koudelka. Já ovšem musím trvat na opakování. Ceremoniál. Doufám, že už vás tu zítra neuvidíme, kluk. Hleda, že byste změnil salon, šerife. No. No, když jinak nedáte... Slepe to, lustro, Donalde, vidím vás!